juniore, 21. absolutně, 8. v juniore a 3. ve 3.5. Kubo, tak co? Udržíš to dneska? Budeme držet palce a si pořád na tý bedně, jo? Tak jo, jeď dopředu. Startovní číslo 31, Jakub Křen. Zase okolo, jo? A pánové, druhej ve třídě N5, 9. v juniorech, celkově 23. startovní číslo 30, Lacko Jakub. Kubo.
křič, tolik máme mikrofon a plný pecky, takže nemusíš tolik křičet. Ale jak se dělal, Jakube? Docela dobře. Ale to je, jak se jmenuje brácha? Radeček. Radečku, čau. Čau, uděláme mu čau. Čau. Ale a kdy bude žít brácha? No, za chvíli. Ještě rok počkáme? Jo. Za rok ho vezmem? Jo. No ale víš co, tak vždycky, když jde někdo jezdit na kajak, tak ho hodíme do úhlavy, aby se tam trošku zaplaval. Kam hodíme bráku? Nevím. Někam do pátý zatáčky a uvidíme, veď? Jo. Tak jo, hele, holky ti předají ceny. Takže dámy a pánové, celkově absolutně 23. místo, druhej ve třídě N5, zapozuj s pohárem, v juniorech absolutně 9. Jakub Lacko.